Minule jsme společně objevovali zákulisí trasy A a poznali místa, kam se běžný cestující jen tak nedostane. Dnes nás čeká další výprava. Tentokrát se vydáme do depa Zličín. Projedeme se legendární soupravou 8171 a naši cestu zakončíme v nejmodernějším trolejbusovém provozu Prahy. Možná vás napadá, proč dopravní podnik spojil historické metro 8171 s nejmodernějším trolejbusem SOR TNS 18. Na první pohled to nedává moc smysl, jenže právě to byl záměr celé zážitkové turistiky – ukázat dvě generace městské dopravy vedle sebe. Od legendárního metra až po budoucnost pražské trolejbusové dopravy. A právě tím se dnes společně projedeme. Naše cesta začíná opět v depu Zličín. Tentokrát se zde ale nebudeme zdržovat dlouho. To nejzajímavější z jeho zákulisí jsme společně objevili už v předchozím díle. Dovolte, abychom se vám tady nějak takhle kolektivně představili. Stojím z kraje, Petr Havlíček, Petr že jsem se jmenuje Lukáš Hampacher, někde tady určitě je David Rosický, dále z bílé košily. Přesto se nám podařilo zachytit několik opravdových rarit. Vedle sebe zde můžeme vidět historické muzejní soupravy, druhou z dvojice přezdívaných sanitek a také poslední modernizované soupravy 8171M, které dosud využívají původní zabezpečovací zařízení ARS. V blízké budoucnosti je čeká přestavba na modernější zabezpečovací systém a tím definitivně skončí další významná kapitola vývoje pražského metra. Všimli jste si někdy, jak se vlastně souprava dostane z haly depa na trať, když uvnitř depa chybí přívodní kolejnice? Jednou z méně známých pomůcek v depu je také vlečné napájecí lano. To slouží k dočasnému napájení soupravy uvnitř haly, kde z bezpečnostních důvodů nejsou instalovány přívodní kolejnice. Po připojení kabelu může souprava vlastní silou krokem vyjet ze svého stání až na zhlaví depa. Jakmile se sběrač prvního vozu dostane do kontaktu s přívodní kolejnicí, převezme napájení běžným způsobem a vlečné lano tak splnilo svůj úkol. A když už jsme u technického vybavení depa, všimněte si ještě této nenápadné přípojky u koleje. Na první pohled může působit jako běžná hadice, ve skutečnosti ale slouží k napojení soupravy na externí rozvod stlačeného vzduchu v hale. Soupravy metra totiž nevyužívají jen elektrickou energii, ale také pneumatické systémy. Stlačený vzduch je důležitý například pro brzdovou soustavu a další technické části vozidla. Díky této přípojce mohou pracovníci depa soupravu naplnit vzduchem nebo provádět kontrolu pneumatických obvodů přímo v hale, bez nutnosti využívat vlastní kompresory vozidla. Víte, co všechno musí fungovat, aby se souprava metra vůbec mohla rozjet? Jedním z nejdůležitějších míst je rozvodna a distribuční transformovna. Na první pohled nenápadná technická část areálu, bez které by ale provoz metra nemohl fungovat. Právě zde se elektrická energie přiváděná z městské sítě upravuje a rozvádí dál k jednotlivým technologiím na napěťové hladině 22 000 V. Část energie slouží pro běžné provozní zázemí, osvětlení, zařízení hal, dílen nebo eskalátorů. Pro jízdu souprav je pak zásadní trakční napájení, které se v metru přivádí k vlakům přes napájecí kolejnici. V měnírně se následně střídavý proud převede na stejnosměrné napětí přibližně 850 V, aby bylo v provozu na napájecí kolejnici zajištěno požadovaných 750 V pro napájení vlaků. A právě tady je dobře vidět, jak energeticky náročný provoz metra ve skutečnosti je. Při rozjezdu může jediná souprava při maximálním výkonu odebírat proud až 3000 A. Součástí prohlídky bylo také představení speciálního nářadí a vybavení, které mají pracovníci měnírny při své každodenní práci k dispozici. Právě jsme nastoupili do legendární soupravy 8171 a za malou chvíli se vydáme na cestu po části trasy B. Než se ale rozjedeme, zkuste se zaposlouchat. Víte, jaký zvuk teď uslyšíme?
Ukončete nástup, dveře se zavírají. Každá linka pražského metra má svůj vlastní zvukový podpis. Krátký gong, který zazní ještě před samotným hlášením. Na první poslech se může zdát, že linka A zní jako akord A. Linka B jako B. A linka C jako C. Jenže hudební rozbor ukazuje, že realita je zajímavější. Gong linky C skutečně odpovídá akordu C-dur. U linky A ale nezaznívá kompletní A-dur. Slyšet jsou tóny E a cis, tedy část akordu, ale bez základního tónu A. A linka B, ta podle rozboru vůbec není B-dur. Její tóny jsou G, E a C. Pražské metro tak má vlastní zvukovou identitu, ale ne tak jednoduchou, jak by se mohlo zdát. A právě v tom je její kouzlo. Než může souprava opustit depo a zařadit se do běžného provozu, musí se strojvedoucí prostřednictvím vlakové radiostanice ohlásit vlakovému dispečerovi. Ten následně potvrdí připravenost tratě a vydá pokyny pro další jízdu. 250, zážitková turistika z depa Zličín. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne a stejný scénář jako dopoledne? Ano, bude to stejné. Dobře, takže ze Zličína pojedeš do Smíchovského nádraží, jako následně 25-156. Tam na obráce na jednu soupravu a potom za 17 za vlakem 158 do Českomoravské na kolej 0. 51 tomu rozumí, pane, a na Českomoravský už nemusíme čekat, můžeme jet rovnou zpátky do depa. Jasně, rozumím, takže za 17 to bude zpátky teda za vlakem 173. 51 děkuje a konec. Úsek ze Zličína na Florenc už dobře znáte z naší předchozí výpravy. Abychom zbytečně neopakovali stejné informace, přesuneme se tentokrát rovnou tam, kde nás čekají zajímavosti trasy B. Nacházíme se na 5. provozním úseku, který spojuje Zličín s Novými Butovicemi. Výstavba začala v roce 1988 a cestujícím začal sloužit 11. listopadu 1994. Na délce něco přes 5 kilometrů tehdy výrazně rozšířil síť pražského metra směrem na západ. Právě vyjíždíme na 3. provozní úsek mezi Smíchovským nádražím a Novými Butovicemi. Stavba začala v roce 1984 a do provozu byl tento téměř 5kilometrový úsek uveden 26. října 1988. Právě teď jsme svědky okamžiku, který se pomalu stává historií. Původní vlakový zabezpečovací systém ARS provází pražské metro už desítky let. V současnosti ale probíhá jeho postupná náhrada modernějším zabezpečovacím zařízením. Jak říkají i naši průvodci, patříme mezi poslední návštěvníky, kteří mohou tuto charakteristickou simulaci zažít přímo během jízdy na vlastní kůži. Tento moment je pro vás důkazem, že metro je skutečně dobře zabezpečené. A protože náš strojvedoucí už je zpět v plné kondici, tak pokračujeme dál. Smíchovské nádraží.
Dojeli jsme do stanice Smíchovské nádraží, která byla jednou z konečných stanic prvního provozního úseku trasy B. Naši jízdu zde na malý okamžik přerušíme, ale to jen proto, abychom vám ukázali další veřejnosti nepřístupné místo. Naše souprava změní směr jízdy a odveze vás do obratu této stanice. Tady budete zamávat ještě Škodolibě? Za stanicí Smíchovské nádraží se nachází stanoviště provozního ošetření souprav, známé pod zkratkou SPO. Sloužilo k pravidelným kontrolám a drobné údržbě vlaků mezi jednotlivými výjezdy, aby se mohli co nejrychleji vrátit zpět na trať. Modernizované soupravy se již těmto kontrolám nepodrobují. A právě teď vyjíždíme na první, nejstarší provozní úsek trasy B mezi stanicemi Smíchovské nádraží a Florence. Jeho výstavba začala v roce 1979 a cestujícím byl otevřen 2. listopadu 1985. Na délce 4,9 km vzniklo vůbec první spojení západní části Prahy s historickým centrem. Právě tady se před téměř 40 lety poprvé rozjela trasa B, která je dnes se svými více než 25 kilometry nejdelší linkou pražského metra. A nyní vjíždíme na druhý provozní úsek mezi stanicemi Florence a Českomoravská. Stavba začala v roce 1986 a tento více než 4-kilometrový úsek byl otevřen 22. listopadu 1990. Trasa B se tím posunula dále na východ a pokračovala ve svém postupném rozšiřování. Ve stanici Palmovka se loučíme s legendární soupravou 8171, která po desetiletí neodmyslitelně patřila k pražskému metru. Teď ale nastává zajímavý kontrast. Z minulosti se přesouváme do blízké budoucnosti. Nastupujeme do moderního trolejbusu SOR TNS 18, který nás proveze Prahou až do garáží Klíčov, kde bude naše dnešní putování pokračovat. A teď přichází druhá polovina naší výpravy. Na první pohled může působit jako běžný městský autobus. Jenže tady je ten rozdíl. Tenhle vůz je bateriový trolejbus. Část trasy jede pod trolejovým vedením, kde se zároveň dobíjí a část zvládne projet čistě na baterie. Takže žádná nafta, žádné výfukové plyny. Jen elektrický pohon, sběrače nad střechou a moderní návrat trolejbusů do Prahy. A právě proto je tahle část výletu tak zajímavá. Na začátku jsme se svezli minulostí. Teď jedeme blízkou budoucností. Naše první zastávka vede do srdce každodenního provozu garáží na Výpravnu. Právě odsud začíná pracovní den každého řidiče. Výpravčí mají přehled o připravenosti vozidel, organizují jejich výjezdy do provozu a zajišťují, aby se jednotlivé spoje vydaly na své linky včas. Je to místo, které cestující běžně nikdy neuvidí, přesto je pro bezproblémový provoz městské dopravy naprosto klíčové. Při dalších toulkách garážemi jsme narazili na autobusy SOR BN12. A jak jsme za chvíli zjistili, mezi řidiči rozhodně nepatří k těm nejoblíbenějším. My jako řidiči, dopraváci máme rádi, nemáme rádi. Většinou převažují ty, který máme rádi, ale pak, když jsou ty vozy, které jako my dopraváci opravdu nemáme rádi, tak neradi s těma jezdíme. A jsou to tyhle ty hrbáče. My v těch vozech trávíme třeba až 12 hodin a ta směna podle toho taky vypadá. A my tyhle ty vozy nemáme rádi, praví se jedna taková veselá historka, že tyhle ty vozy hrbatý, takhle divně zmačkaný, vznikly tak, že konstruktor v SORu neměl svůj den, tak tam maloval nějaký autobus, nějak mu to nevyšlo, tak ten papír takhle zmačkal, zahodil a ta výroba to ráno podle toho vyrobila. Takže takhle se říká, že vznikaly hrbáče. Další zastávkou byl mycí box. Než autobus projede myčkou, čeká ho ještě krátká příprava.
Doplní se provozní kapaliny a nás zaujala ještě jedna drobnost. Průvodce měl v ruce obyčejnou gumovou paličku a právě ta slouží k vysazení zpětných zrcátek, aby je kartáče myčky během průjezdu nepoškodily. Po umytí se zrcátka znovu jednoduše nasadí. Hned za mycím boxem se nacházejí dílny, kam autobusy pravidelně po 14 dnech zajíždějí na bezpečnostní prohlídky, aby byly připravené na další dny v provozu. Naše další kroky vedly k pracovišti garážmistrů. Právě tady se řeší situace, kdy řidič před výjezdem zjistí závadu, která mu nedovolí vyrazit na linku. Garážmistr v takovém případě okamžitě přidělí náhradní vozidlo ze zálohy. Řidič tak může během několika minut pokračovat na svou linku, aniž by nabral výrazné zpoždění. Další zastávkou byly denní dílny, kde probíhá pravidelná údržba autobusů. Právě tady se provádějí běžné servisní práce, jako jsou výměny olejů, kontroly brzd, příprava vozidel na technické prohlídky nebo lehké opravy karosérií. Pokud je ale potřeba rozsáhlejší oprava, například po dopravní nehodě nebo při závadě motoru či převodovky, putuje autobus do ústředních dílen v Hostivaři. Hlavním úkolem zdejších dílen je udržet co nejvíce vozidel připravených k provozu, aby bylo možné každý den bez problémů vypravit všechny plánované spoje. Naše prohlídka pokračovala v nově vybudovaném zázemí pro trolejbusy. Po návratu z provozu se vozy připojují k nabíjecím místům, kde se nejen dobíjejí jejich trakční baterie, ale zároveň probíhá také jejich balancování. Tento proces pomáhá prodlužovat životnost baterií a udržovat je v co nejlepší kondici. Po dokončení nabíjení jsou trolejbusy připraveny vyrazit následující ráno na svou pravidelnou linku 58. Celé garáže Klíčov přitom dokážou pojmout přibližně 283 vozidel různých velikostí, od menších 9metrových autobusů až po 18metrové kloubové vozy. Naší poslední zastávkou byla rozlehlá odstavná hala, která slouží k deponování autobusů. Najednou se sem vejde až 118 vozidel. Možná jste si ale všimli ještě jedné zajímavosti. V celé hale nenajdete jediný vnitřní sloup. Nosnou konstrukci totiž tvoří mohutné obloukové nosníky, které přenášejí zatížení do obvodové konstrukce haly. Díky tomu zůstává celý vnitřní prostor volný a autobusy se zde mohou bezpečně a pohodlně pohybovat. Tento konstrukční princip byl při návrhu garáží na svou dobu velmi pokrokovým řešením. Obměna vozového parku probíhá zpravidla po 15 letech provozu. Vozidla, která jsou stále v dobrém technickém stavu, často nacházejí nový život u dopravců v zahraničí. Ta, jejichž oprava by už nebyla ekonomicky výhodná, jsou naopak vyřazena z provozu klidně i dříve. Ani tím ale jejich příběh nemusí skončit. Některé vyřazené autobusy ještě slouží hasičům nebo policii při výcviku zásahů a mimořádných událostí. Na úplný závěr na nás v odstavné hale čekalo ještě jedno milé překvapení. Vedle sebe zde odpočívá historický trolejbus Škoda 14 TR a novější Škoda 24 TR, která dodnes pomáhá při školení personálu a technických zkouškách. Symbolické setkání dvou generací trolejbusů se tak stalo krásnou tečkou za dnešní exkurzí. Naše dnešní putování se pomalu chýlí ke konci. Po dni plném nevšedních zážitků se vracíme zpět ke stanici metra Letňany, kde se s námi zážitková turistika pro tentokrát loučí. Během jediného dne jsme měli možnost nahlédnout do historie pražského metra, svést se legendární soupravou 8171, poznat moderní trolejbusovou dopravu a podívat se i do zákulisí míst, která zůstávají běžným cestujícím skrytá. Pokud se vám dnešní dokument líbil a nechcete si nechat ujít další dopravní dobrodružství, budu rád, když se připojíte k odběru kanálu Studio číslo 3. Nově můžete využít také členství, kterým podpoříte vznik dalších dokumentů a zároveň získáte přístup k exkluzivnímu obsahu pro členy. Děkuji, že jsme si společně užili dnešní jízdu, přeji vám krásný den a u dalšího dílu na viděnou.